Zdarec jak svíňa, vítá vás a.k.a. Roberto. Unavené jak piča. Fakt piča. Jsem unavený jak svíňa, zdar. To bude taková teďkom ochutnávka Laroxion serveru Metinu privátního. Už to mám tady nachystaný, takže jenom prostě zkoušám pičoviny, zkoušám prostě vám ukázat pár věcí. Jedná se o to teďko momentálně v téhle situaci, že vám ho chci ukázat. Jenom prostě takovou koštovačku, jak říkají na Moravě, koštovačku. Jo, takže dáme takovou koštovačku jenom. Je to tady piče na tu chvíli. Ještě rekord. Jo, prostě na to seru. To jebu prostě, to jako tady je zvukem. Jdem na tu koštovačku. Tak, tady máme teda, já hraju za Ninju nějaký pátek nebo sobotu, nedělu. Od pondělka do neděle. Tady je prostě Ninja. Jo, tady možná zrovna půjde Sangaro. Mělo by to pěkný, ale uvidíme. Tak, necháme Sangaro Sangarem. Engaro, Langaro, Italiano. Vyserem se na to. Tam jde o to, že jsme na privátním serveru teďko, jak jste si všimli. Já už jsem prostě prošel nějaký ty servery a myslím si, že tenhle patří mezi ty lepší. Určitě mezi lepší z toho důvodu. Jak exp, tak i drop vás bude bavit. Nemáte to prostě hned. Není to prostě, není to Atomej, není to PvP server, to určitě není. Ale super věc je ta, že super věc je fakt ta, jak vlastně drop, tak nikdy se tady nebudete nudit, ale opravdu nikdy. Jo, nehrozí to. Jedná se o to a za to můžu ručit, že tady prostě exp a drop furt budete se moct nahoru a nahoru, jo. Není to prostě, já fakt bych řekl, kdybych to měl takhle porovnat, tak je to taková střední cesta, určitě střední cesta. Jo, prostě nemáte ofik, kde si pamatuju, my jsme měli, jsem dělal 61 a to jsem měl BMko, jo, teda BMko, měl jsem DGAčko, plus 6 pozor, jo. Plus 6 a ve věži jsem dělal level 14 3 týdny, takže jako opravdu, ale to jsem ještě študoval mladý kluk a já neříkám, že jsem starý, ale prostě už jsem taky středně propečený. Medium rare, jo, jak říká ano šéfe, ne, Temple Reich, by řekl, že středně propečený, že steak je středně propečený, tak bych to asi řekl. Prostě středně propečený jsem, takže jde o to, že jak jsem byl ještě takovej ten krvavě, tak prostě musím říct, že na 100% měl jsem víc času, jo, prostě po škole jsem to pařil a fakt já za těch 3 týdny, já se prostě za ty 3 týdny jsem prostě dával jeden level, jo, tady ten prostě, když na to máte čas, na ten server, tak prostě tady je maximálka level 250. Když tomu rozumíte, tému serveru, tak za 250, když fakt jste dobří a víte, jak expit, tak prostě za měsíc, za 2 měsíce prostě ten maximální level máte. Že to teda máte čas, jo. Ten čas, to je klíčové slovo. Další věc je ta, když hrajete jak já, lážo, plážo, při práci, přítelkyně, aby člověk trochu vydělával peníze, prostě fotbal hraju, běhám,
má člověk koníčky a má prostě víc věcí, má nějaký ty rekreace, má prostě jiný záliby, a i ty osobní, nejenom virtuální, tak prostě jako lážo plážo, prostě hoďku, 2 hoďky, jo, denně, nebo prostě jednou za týden tady jdete, jo, nebo prostě jeden den v kuse, jednou za týden, jo, že prostě pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek, jak to mývají všetci normálně rozumní lidi pracující, tak to mývají jako zaměstnanci, což je vlastně, že jo, 82%, jsem se dočetl, 82% lidí je zaměstnaných, tak zbytek je OSVČ, nebo že jo, myslím takhle jako pracujících lidí, jo, nepočítám důchodce, nepočítám, ale 82, abych si k tomu vrátil, 82% lidí vlastně pracujících je zaměstnaných, takže od pondělí do pátku, a takže jo, třeba sobotu, když si tam hodí celou sobotu, když si hodí metin, tak prostě pomaličku lážo plážo, jo, jednou za týden, tak prostě tu 250 jako nemá fakt jako za 2 dny ani za 2 měsíce, jo. Prostě má to i za 2, za 3 roky a je to prostě propracovaný a samozřejmě víc to baví. Takže prostě tak, teď vám jenom ukážu, jak to tady funguje. Je tady normálně náměstí, jo, máte tady prostě normálně nějaký bonusy, jo, helma, už jsem v takové té střední fázi, jo, tady mám smaragdy, jo, jsem ve střední fázi, mazlička, to vám můžu ukázat, jo, tady máte bonusy 2500 životů na příšery, 10%, hodnota útoku 10%, tohle je hodně dobrý mazlíček na PVM, jo, já si myslím, že nejlepší, jo, je to můj názor, můžete mě kritizovat, ale opravdu malý medvídě, nejlépe na 90. úrovni, tam možná té 120. je to zbytečný, ale na 90. úrovni s poškozením ZB, ještě absorbování ZB, tak tohle, tady ty 4 bonusy jsou nejlepší na PVM. Jo, takže moc doporučuji tady to malý medvídě, je to za 350 mincí v item shopu, nebo dá se koupit za nějakých 32, kdo se v tom orientuje, 32, někdo, když je trošku napitej, tak za 20, za 25 V úplně v pohodě koupíte, jo. Nebo když má někdo dobrou náladu. Tak, to jsem odbočil. Tady máme, dejme tomu, tady máme zase, jo, nějaký kostýmy, máme tady hodnotu útoku, máme tady příšery, 15 šerpů, jo, to jsou prostě takové vychytávky, co vám pomůže trochu ve hře. Jo, jsou tady prostě eliky na rychlost, je to takové prostě privátní, jo, v celku aj, když to porovnám s Ofikem, tak jako, to v celku rychlý, ten server. Tady je normálně sklad, tam jako není co, kovář, jo, tady obchodnice, což jako, jo, začárka, tady máme bonusy, jo, na ZB, 15%, zvýší útok, jo, to má prostě benefity určitý, pak je tady alchymie ještě, u alchymisty, jo, to je taky, trošku se seklo, jo, kadeřnice, jo, základní účesy, nechci, já se chci hlavně podívat na ty účesy, jo, tady máte ninja sem, jo, tady máte účesy, ale bez žádných bonusů, jo, tady se dá koupit i bonusový, jo, pak tady je normálně z výzbrojí, jo, takže tady máte klasiku, je to plus 0, takže fakt jde vidět, že jako člověk fakt se nadře, tady, že to není úplně jednoduchý, tady je to samo, jo, úplňkovej. Tak, to je jenom taková ochutnávka ve střední fázi hry, jo, uvidíme ještě, co z toho bude. Já se když tak vám ozvu, když tak se vám ozvu, jakože třeba možná v příštím díle, jestli se mě bude chtít a nebude tolik hodin, jak je, tak i nějaká energie bude a tímto se s váma loučím. Přeju hezký den, nebo teď už večer s úsměvem. Mějte se rádi, buďte kamarádi. Čau.